Tak jo, čau, vidíte tu další video. Dneska to bude prank na Bobby s Hopnem. Že my jsme si tady udělali z krabice takovýhle, jako vypadá to jako hovno. Tak, ještě tady jsem s mým bratrancem Kubou. Čau. Hele, takže až to máme připravený, tak se vám ozveme a prostě znovu to zapneme a pak bude na strana, bude si myslet, že to bude muset uklízet, ale pak až si půjde třeba pro nějaký věci na to, tak já to zkusím po ní hodit, nebo Páťa to po ní zkusí hodit. A když se nesede, tak pak na ní zakřičíme, že to byl prank a tak dále. Tak jo, tak už to bude. Babi, hele, to se musíš jít potřebovat prtínko. Pojď sem jako. Pojď sem, ale babi, to je naléhavý. Pojď sem. Babi, asi trošku nevoda. Kuba, poslat prkínko. Ty Kuba. Ty vole, to je nechutný. Kuba, tohle pozvat prkínko. Pane bože. Kuba, pozvat prkínko. Jak to se mohlo stát? Kuba, ty jsi prase. Kuba, ty jsi prase. Jak to se to mohlo stát? Ty, Kuba, ty jsi papír. To je papír. Není. Ty Hezký prank. Ale jsme něco. A co to je papír? Papír, já očenej. To je karčina, víš? Mně to napadlo, že... Ale na chvíli jsi se chytla. Kdybys měl sračku, tak jo. Ale na chvíli jsi se chytla. Like vás! Vyvedlo se nám to, jo! Tak jo. Tohle je konec videa, snad se vám to video líbilo. Tak mi můžete dát like, odběr, do komentu napište, co máme točit dál. Zatím čau. Jo, to je to nechutný.